Seznámit se s uměním čevého obřadu a ochutnat tento lahodný nápoj z koutů celého světa měli možnost návštěvníci Čemír Festu. Za dobu působení festivalu ji navštívil více než 30 000 lidí a každý rok počet návštěvníků jenom roste. Hosté pronikli do tajů tradice čínské, japonské, indické, marokánské, tajské, korejské a dalších čajových obřadů. Všichni mohli ochutnat tento lahodný nápoj a mít požitek širokého doprovodného programu. Mezinárodní festival čaje se šestým rokem koná na pražském Vyšehradě. Hosté se mohli seznámit s kulturou a tradicí různých zemí. Obzvlášť zaujal ruský čajový obřad, který v tomto roce zorganizoval společnost Juvaset. Vše jak má být, samovar, sušky a zavařeniny. Samovar, baránky, vareně. Společnost Juvaset připravila tradiční obřad pití ruského čaje. Speciálně pro festival byl použit tradičně ručně malovaný čajový servis a černý čaj, aby veřejnost měla možnost seznámit se s typicky ruskou pohostinností. Společnost Juvaset vlastně se zabývá různou organizací různých slavností, organizujeme různé plesy, bály. Vlastně náš cíl je, aby jsme přiblížili Rusům nebo ruským mluvícím českou kulturu a naopak vlastně ruskou kulturu pro Čechy. Hosté festivalu se seznámili s historií pití a obchodování s čajem v Rusku, dozvěděli se, proč čaj stal 15x dráž než kráva, odkud přišel samovar a co je to suchá zavařenina. Ruská tradice, очень давняя. Она пришла в Россию в 1616 году. Odedávna na Rusy byl čaj považován za nápoj bohatých, byl vyměňován za kožešiny a zlato, v domácnostech se schraňoval ve speciálních stříbrných truhlicích a klíč nosil hostitelka zavěšený na krku. Jenom paní domu směla hostům rozlévat čaj a čím byl čaj silnější, tím byli majitelé domu považováni za bohatší. Později, když se čaj stal dostupnější, byl neodmyslitelnou součástí pohostinnosti. Když nápadník přišel žádat o ruku, musel přinést rodičům sáček s čajem a s homolí cukru. Ruská tradice není похожа на європейську в связи. Tradice pití čaje v Rusku se v ničem nepodobá evropské kultuře. Drsné klimatické podmínky a široká ruská duše, to vše mělo vliv na způsob pití čaje, který je spojen s bohatým stolem, na kterém nemohly chybět sladkosti. Jsme rádi, že jsme mohli návštěvníku dát ochutnat typicky ruský silný černý čaj. Jak se říká, čaj musí být jako polibek, silný, sladký a horoucí. I gorячий. Každý jim se mohl seznámit nejenom s tradičním čajovým obřadem v Rusku, ale také ochutnat něco z ruské kuchyně, jako například sušky, pyrohy, bliny, zavařeniny a domácí med. Ochutnávka měla u návštěvníků velký úspěch. Pro ty, kteří se nemohli dostat na festival, Průhonický park 18. a 19. října pro celou rodinu i jednotlivce nabízí trek do světa čaje. Průhonický park má rozlohu 250 hektarů a 3 návštěvnické okruhy. A vlastně na těch návštěvnických okruzích budou postaveny stanoviště s jednotlivými čajovými umělci, například z Maroka, Japonska, z Číny, kteří budou předvádět různé čajové obřady, kulturu dané země a zároveň lidé, kteří přijdou na tento Čajomír Trek, si budou moct koupit soutěžní kartičku, projít těmi jednotlivými stanovištěmi a tam podívat se na ten obřad a zároveň na ten čaj zdarma, díky tomu, že si koupí vlastně tu soutěžní kartičku a na závěr bude čajová odměna. Tak to bude v parku, pak na malém a velkém nádvoří Průhonického zámku bude tržnice s kořením, s kávou, s čajem, s látkami, s korálkami a v zámku bude probíhat degustace nejlepších čajů na celém světě. Vlastně je to 100 nejlepších čajů, právě které budou vyhlášeny v sobotní večer ve spolupráci Průhonický park zámek, Čajomír a World Union, která sídlí v Hongkongu, takže v současné době se připravuje vlastně příjezd hongkongské delegace do Prahy, do České republiky, z Hongkongu, z Japonska i z Koreje. To jsou zatím země, o kterých víme, že sem přijedou tito lidé a zatím to vypadá, že by i ti mistři mohli ukázat něco ze svého umění přímo na Průhonického zámku. Cílem těchto činností je propagace zdravého životního stylu s ukázkami různorodosti přípravy čaje v různých kulturách a národech.